Vy jste od Zvičiny? Ano. Na mikrofon? Byl jsem 41 let horník v Dusnici, to je u Dvorách nad Labem jako Bílá Třemešná, kde žijí dneska asi 12 let už. Tam pracujete a žijete, pracujete, co děláte? Třemešný jsem státní zaměstnanec. Platí? Pokud jste Trutnov. Platí vás stát? A? Se toho smět, jak platí stát, dobře? Nechci se vyjádřit. Máte pocit, že u soukromníka by to bylo lepší? Asi ne. Zrovna? Ne, ne. Dostanete radši u toho státu. Je to větší jistota než soukromník. 20 let. No, bodeď, kam byste chodil, že jo? Ale sám jste se přihlásil. Manželka mě přihlásila. Manželka, vidíte, ona vás. To už rok vám říká, přihlas se tam, Josef. To už je 2 roky. To už je 2 roky, jo? Josef, neblbím, ty na to máš, přihlas se tam, že jo? Doneseš domů nějaký prachy třeba. Josef, jeď tam a takhle tohle to jste poslouchal, že jo, 2 roky. Myslíte, že bych měl něco dát, když bych vyhrál? Třeba, no, tak to v žádný případě. To bych neriskoval, zbytečně bych se zhýčkala. Nechte si to pro sebe, s chlapama v Tekovce to propíte, že jo, tak jo. Vidíte to, bude sportovně, sportoval jste někdy? Ne, sportovní antitalent. Antitalent a záliba je nějaká domek, zahrádka. Zahrádka, domek, ne, nemám k obecním, obecním zahrádka, základní zeleninku. Se tam blahočíte po kolena? Celý leto. Celý leto? Od jara. A pak to někdo sní a vy to nejste, že? No, taky, jo. Taky občas, takže spokojený rodina je rozsáhlá, vnoučata jsou nějaký. No, tak rodiny příbuzným zdravím a od Olomouce až po Strakonice. To má to rozprostřený takhle. Rozprostřený a potom východočeský kraj hlavně. A Josef, specialista na zeleninu, já vám děkuju. Zahrádkaři, ať žijou. A Dechovka, Podzvičina, Josef Vaněk.